Jelikož začala nová sezóna a já tady s kámošem hraju 2v2, teď jsem zrovna Challenger, on je z Prospect Elite, ale my si dneska zahrajeme novinku v Rocket League a to je Rocket Labs 3v3, takže se máte na co těšit. Hold up. Tak, už nám to načítá. Je to teda Rocket Labs, teď je to, vlastně tyhle mapy existují dvě nebo tři, teď je to teda vlastně takový půlkruh a hraje se to 3v3 a vlastně každý půlkruh má vlastně jednu bránu na konci, jo, takže je vlastně důležitý prostě dát góla, ale v tomhle půlkruhu, jo, vidíte, že tady je třeba oranžová brána a na druhé straně máme svoji bránu, jo, je to takový prostě půlkruh. A normálně vlastně pravidla jsou stejný, jo. Já jsem tady dal krásně góla. Pravidla jsou úplně stejný, nebo prostě jde o to prostě dát góla, jo. Ale že to je takový půlkruh a ty brány jsou vlastně spojený, ale že na každé straně je vlastně ten. Na každé straně je jedna brána. Jo, takže jde o tohle. Jenom tady koukám, že ve středu je taky. Tady je takhle 100% nitro. Docela dobře. A ne, já jsem to minul. Jo, můžete takhle mezi tou bránou projet normálně, jo. Ale jde jenom o to, že ten gol, protože ten míč prostě neprorazí, jo. Tu bránu. Prostě se trefíte do jedné brány, jo, nebo takhle. Wow, ale je dobrý, že to vlastně také můžete defnout, že pojedete vlastně sem přes tu jejich bránu, pojedete do té naší, jo. Dá se to takhle defnout docela stylově. A vlastně Rocket Labs, nebo jak to tam bylo v menu, vlastně nahradilo ten hokej, co tady byl, nahradil a je to takový zase na oddych, není to normálně v rankedech, je to opravdu jenom normální hra a nemůžete to tam ani přestřelit, tam jsou normálně zdi, ani nevím, kdo tu mapu vymýšlel, ale je fakt dobrá, je mě fakt dobrá, líbí se mi také na oddych, je to fakt hodně dobrý, ale my toho góla nedostaneme, já už jsem tady. Já už jsem tady a normálně klasicky what the fuck, teď ten náš hrál na naší bránu a ten jejich to sejvnul, zajímavé, to je to zajímavé a hraje se normálně na 5 minut, jako vždycky, není tady žádný jiný pravidlo, jenom že to je prostě jiná mapa a ty asi dostaneme góla, on to asi nesejvne nikdo, ne, nikdo to nesejvne, ne, jo, víte, takhle dostali jsme hned do góla a je to teda taková vychytávka, nová mapa prostě, no. Nevím, jestli tady prostě budu přidávat vždycky na nějakou dobu prostě novou mapu, ale je to dobrý, je to super, baví mě to docela. Já teda hraju jako rankedy ve většině případech, takže na tyhle mapy nemám čas, ale jinak jako teď jsme hodně tryhardili rankedy s kámošem, hrajeme 2v2. On je Prospect Elite, já jsem Challenger 1 a do toho Challengeru jsme se dostali po 10. Já jsem se do toho Challengeru dostal po 10 výhrách. Jako fakt jako jsme to tryhardili 10x 10 výher. Potom jsem jednou prohrál, asi tuším. Jo, jednou jsem prohrál, ale to jsem nešel s ním, to jsem šel solo. Takže jsme tam chytili nějakého randomáka a myslím si, že nám to docela vycházelo spolu a už jsme jako docela i sehraný. Takže se myslím, že se dostaneme i dál, třeba do toho vyššího modrýho ranku, tam jako bych rád chtěl do toho modrýho ranku, který pěkně to vypadá prostě a rozhodně bych to třeba chtěl hrát aktivně, tu hru, protože CSko třeba mi moc nejde, že jo, a Rocket League mi třeba jde, že jo, takže jako uvidíme, no. Samozřejmě Rocket League bude normálně vycházet každou středu bude vycházet jako LoLko, teda jako LoLko vychází v úterý, takže Rocket League bude vycházet ve středu, aby v tom prostě nebyl nějaký zmatek a pokud se tahle hra chytne na mém kanále, tak ji na mém druhém kanále nebudu natáčet a možná že vůbec what the fuck, a možná že vůbec na mém kanále, na tom druhém kanále už nebudu natáčet, protože bych to nestíhal, když už mám tenhle rozpis
A vlastně na každý den něco mám. Těším se hodně na streamy. O víkendu mám zrovna volno. Tak se hodně těším na streamy. A uvidíme, jak to půjde s ním internetem, no. Budu se streamovat asi na menší kvalitu a třeba dorazí víc lidí. Ne jako, že bych kvůli menší kvalitě dorazilo víc lidí, ale že prostě ta kvalita nebude nic moc, no. To mě mrzí, my tady máme strašný připojení, ale rozhodl jsem se jako dělat ty streamy občas, že bych se s váma pokecal na tom YouTube prostřednictvím Minecraftu a taky, že jo, o Minecraftu nejenom, samozřejmě ne Minecraftu jenom, ale i jiných her, když budu dělat herní stream, kde budu natáčet LoLko, CSko, nebo právě Rocket League. A možná, že bych do příštího dílu Rocket League ve středu bych si přizval právě kámoši a dali bychom nějaký ranked hry. Uvidíme, jestli se mu bude chtít. Zatím je to 3-2, ještě nám minuta zbývá do konce. Tady jako brání, tady je větší brána, tuším o něco možná, bude větší brána. Ale defovat tady, nevím no, je to takový, tady jako bych se asi taky naučil možná bránit, ale bylo by to jenom o zvyku a o hraní. Jinak můžu prozradit taktiku, stejně se asi s nikým nestřetneme v rankedech. Takže vlastně když, teď je 50. sekunda a je to 3-2 vedeme, tak já se většinou stahuju do brány, protože já ovládám trošičku lítání a lítání vám docela v bráně pomůže. A takže se takhle v téhle sekundě už stahuju hodně do brány, protože chceme vlastně udržet ten náskok, jednogolový náskok a on vlastně jeho nechám v útoku, aby prostě třeba 2v1 něco urval, nějaký bod, jo, může se to stát. Ale jinak, prostě když máme náskok, tak jezdíme furt do toho dopředu, to je jako samozřejmost. A vypadá, že to vyhraje nakonec, že to je ještě nějaký nebezpečný balón, hodně nebezpečný balón. A to se nám povedlo, jednou, to jsme byli, bylo to 2-2 a byl by overtime, prodloužení. A stalo se nám vlastně to, že jsme měli asi 5 sekund, ještě jsme měli útok, 5 sekund prostě. A já jsem říkal teď nebo nikdy, jo, že teď dáme góla, nebo se na to vyprdneme a bude overtime. A byla jedna sekunda, odrazilo se to od země a vlastně když se to dotkne v té jedné sekundě znova země, tak je konec. Ale ono se to nedotklo země, já jsem to vystřelil nahoru a ten jejich nešťastnou náhodou to trefil do brány, takže prostě když na časomíře byla 0-0-0, tak jsme dali góla a nebylo to overtime, ale právě to skončilo 3-2, takže to bylo docela lakerský, ale musím říct, že jako to bylo v pohodě. Tak dáme ready, jsme ready. A ještě dáme teda jeden meč, ukážeme si nějaký vychytávky, co jsem dostal. Tohle je teda druhá mapa, druhý styl toho Rocket Labs. A teď je tady rozehrávka, nebo rozehřívačka, kde máte všichni bílý auta. Nehraje se tady na góly ani tak podobně. A tahle mapa teda je Nitro i tady po stěnách, je to hodně zajímavá mapa. Vlastně tady můžete zjít i po stěnách. A do téhle hry se vlastně můžete připojit už do rozehrané hry, protože se jedná, vlastně jedná o normální hru, takže tady vlastně nijak jako to nevadí, pokud se připojíte, si to musíte třeba dohánět nebo něco, anebo se náhodou připojíte do hry, která teprve začne. A tohle vlastně rozehrývání je na způsob tréninku, který můžete absolvovat normálně v menu, si dáte trénink a dáte si freeroam, což je normální jezdění. A teď vlastně nepoužívám ballcam, je to taková dynamická kamera, nemůžu hejbat myší, aby jsem se koukal okolo, což mně přijde takový, že by mohli přidat, že bych nemusel mít ballcam, ale že bych mohl mít tuhle kameru. Ale tahle kamera je taková dynamická, no, prostě se to vlastně hejbe s tím obrazem, takže vy prostě buď dáte ballcam nebo ne. Jo, teď jsem třeba viděl, jo, to je to hodně dole. Třeba dáme tyčku, že jo. Tady ty brány jsou ještě možná, já nevím, jestli dělají stejný brány. A tahle brána mi přijde stejná. Jako v normální hře.
A nevím, jestli se vůbec připojíme. No dáme to chvíli, budeme tady blbnout, budeme tady jezdit. Ale jinak v té free jízdě vlastně máte nekonečný nitro. Tady normálně to nitro je omezený. Ale vlastně v té free jízdě máte míč, můžete dávat góly. A vlastně třeba trénovat lítání. Já když vám třeba vysvětlím lítání, je to úplně jednoduchý a naučí se každý lítat s tímhle autem. Tady je takový hodně velký převis, když mi to vždycky přetočí. Když se třeba v bráně, můžete to takhle sejnout tímhle stylem. Tahle brána je ale větší než ta v normálních rankedech. V normálních hrách je tahle větší. A už vám to neukážu, protože jdeme hrát. Jdeme hrát. Už se nám tady připojou. Ruky semi pro a my jsme dva. Už taky jsme dostali rukního. A tohle je vlastně standardní hřiště, jenomže je vlastně taky speciální tím stylem, že je tady nahnutý a tak podobně. A to hřiště koukám, že je kratší. Tohle hřiště je kratší. Hraje se i takhle nahoře, což mě přijde úplně, nevím, to je prostě blbost. Dostal jsem areál hit rovnou. Ale no tak. Já chci jakou challenge udělat. Kdo hraje Rocket League, tak si zkuste zahrát Chaos 4v4. Zkuste si ho zahrát v rankedek. A potom mi napište, jak jste dopadli v ranku, protože 4v4 Chaos to už je opravdu výzva. Když třeba chytnete 4 randomáky a snažíte se prostě zahrát ranked, jo, 4v4 na prostě malý mapě, tak to je docela výzva. Jinak jsem si zvolil tohle auto, nevím teď přesně název, ale je z toho vlastně balíčku, který si můžete koupit, DLCčko si můžete koupit za nějakých what the fuck, top going all. Ten si můžete koupit už jen za 3 €. Já mám všechny vlastně DLCčka, kromě DLCčka tý vlastně tý hlavní muziky Rockety, tak mám vlastně všechny DLCčka. A DLCčka přidávají nový nitra, nový antény, nový auta, nový vlajky, nitra, to jsi říkal. Jo, takže to přidává strašně hodně. Jenom na vás, si to pořídíte třeba ve slevách jsou i vlastně DLCčka zlevněný. Takže si vlastně nemusíte s těma základníma autama a můžete dodat vlastně to, že há, mám tohle auto, to ty nemáš, takhle třeba makrovat. Ještě mám vlastně auto z návratu do budoucnosti, který vlastně to auto, na tyhle auta si vlastně můžete dát efekty. Jo, polepy. Já nevím, bar, polepy, nitro, to si zase můžete dát u toho, antény a všechno na to, ale na to návrat do budoucnosti vlastně si dát nic nemůžete. Tam můžete vlastně změnit barvu, nitro a to je šmitec. Tam jako opravdu nemůžete si nic upravit, což je taky trošičku blbý za ty peníze. Ono to asi stojí 2 €, tuším, ale zase by se vlastně tím zkazil ten design toho auta návratu do budoucnosti. Takže asi k tomu měli důvod to tak udělat, protože jinak by se s tím prostě zkazil design, no. Jak se týče achievementů na tom, tady s tou hrou jsem docela dobře, musím říct. Mám asi nějakých 35 achievementů, což docela jde. A ping nemám velký, no to hraje na naši bránu. To hraje na naši bránu normálně. Ne, počkej. Jo, aha, nice, já jsem si poplet barvy, já jsem právě myslel, že to hraje na naši bránu. Ale dobrý, 2 € vedeme, super. Já samozřejmě budu pokračovat v tom, pokud budete chtít každou středu takhle, tak bych možná udělal sérii z těch rankedů spíš. Ale nevím, jestli se chci pouštět do rankedů, z jednoho prostého důvodu. Protože my jsme asi s kámošem na TS-ku, třeba kámoš nechce natáčet, třeba, jo, když to proplácnu. Ale jde o to, že tam při těch rankedech bych asi moc nemluvil, protože tam to prostě tryhardíme a snažíme se vyhrát. Důležitý je hlavně nevěšet hlavu, když prostě prohráváte 3-0 třeba. Jo, takže jde o to, že třeba 3-0 můžete taky otočit, ale my už prostě víme, hele, dáme forfeit, prostě to nedáme, jo, takže tohle se může stát, že prostě už jako máme takový pocit, že to prostě nedáme, jo, takže musíte už prostě mít něco nahráno, no, musíte mít pár hodin nahráno,
Rád bych to hrál aktivně, ale co jsem koukal na nábory třeba nějakých týmů, co hrajou Rocket League závodně a hledají vlastně hráče, tak jsem viděl, že vlastně last season, co teď byla, tak musím být last season diamond, musím mít nějakých 500 hodin a ještě nějaký prostě požadavky. Já vlastně mám jenom 60 hodin, i když to prostě třeba zahraju, ale já mám taky problém s tím, že já to třeba nehraju celý den. Já třeba hraju to hodinu celkově a to je konec, jo. Já třeba hraju loco, CSko do toho, jo, takže to třeba nehraju celý den, ale kdybych to hrál aktivnějš, tak samozřejmě se to bude vyvíjet a měnit i v těch nahraných hodinách, že jo. A je tam další. Nemám rád, když natáčím video a začnu kříkat strašně. Já to vždycky musím pauznout v tom bandicamu a je to strašný. Nemám to rád. Už jsem to asi dvakrát pauznul se zimoličinou na časomíře. No nevím, jestli to přestane, no. Asi z toho zápasu moc neuvidíte. Teď jsem si dal gol a nevidím, jestli jste to viděli. Protože furt pšíkám dokola a nejde to přestat. No uvidím, že snad to přestane, no. Ale vyhráváme, je to pozitivní, ale je to poslední zápas, protože já se takhle budu pšíkat celou dobu a vlastně neuvidíte nic. No to mě potěš pán Bůh teda. Protože to je strašné. Prosím, ať to bylo ode mě. No, tak těším. Mám aspoň góla. Sakra fucking. To nemám rád, prostě když pšíkám. Nejhorší tyho nemoc, nebo něco takovýho. Ale určitě, kdo by si chtěl zahrát takhle normálky, tak napište mi na Steamu. A klidně můžeme někdy zahrát, a to myslím, že nebude problém. Ty vlastně normálky jsou o ničem, že jo? Tam vlastně to je jenom o zábavu, ale když tryhardíte prostě rankedry, tak jako všechny rankedry, že jo, to o něco tam jde. O něco, no, tady jde prostě mít rank, že jo. Nějakej a být prostě lepší v týře, ale tak jako... Ale jestli bych udržel auto stát, ne, auto by si jelo dolů. Ohou. Ohou. Jo, ten to zbaklo hezky, hodně hezky. Ale já jsem všude, přátelé, já jsem takový savátor někdy prostě. Že jako se snažím hrát s týmem. A to by teda bylo všechno z dnešního dílu Rocket League, pokud jste se bavili. Tak rozhodně zanechte palec nahoru, pokud chcete další díl. Tak napište do komentářů, já se jdu konečně vysmrkat, nebo mě jebene z toho. Jděte se krásně, ahoj.